Byl jste přidělen k 3. armádní divizi. Jsem student medicíny. A co? Arméni jsou nádorem v našem středu. Pozabíjeli je všechny, mého otce, mou ženu a naše dítě jí vyrvali z lůna. Budeme s nimi ve skalách bojovat. Oscar Isaac, Charlotte Le Bon, Christian Bale a Jean Reno v premiéře historického velkofilmu Příslib ve středu na Prima Max.